Vážení přátelé, na scénu přichází Karl Čapek a povědá. Představte si to ticho, kdyby lidé říkali jen to, co vědí. Filmy? Zažehne se informaci do mentální struje. Co tu dělám, nesouvisí s tím, co k tobě pluje. Na tom se dá ujebávat hodiny a noviny a rodiny. A kdo ten obraz v tvojí hlavě vlastně nastavuje? Co je? Stroj je člověk a člověk strojem. Co k sobě slovem postrkuje zdroje, aby dojel jeho Dodge do luxusní sluje. Yeah, feel me bro. Informace přes synapse se k tobě nese servírovaná raw. Jen tak k pivu, to je virtuální realita. Zvyše vítej baby, tento příběh napsal sám život. Ovšem o čem mluvím, je, že s tebou mluvím. Kaskáda slov padá realitou bláznivou. Yo. Obnažená duše, obsažená v suše nerušeným buketu a ustřelená někam do vesmíru. Páteř měří skutky, takže dudky ironie šikanují 106 mírů. Vychovaný koulem, jestli na to nemáš koule, radši nelez do revíru. Intelektuální battle začal, tak kolik se vyrojí, chci míru. Chci míru. Chci míru. Chci víru. A barvy mi zas uskakujou před očima. Cítím zvuky. Vnímám vzruchy. Ujebám se před stresem, jak Neo před klukama. Vyrážím za klukama. Já a ona. Každý půlku. Z 2D světa 3D nástup karavana. Vyrazila z míráku je savana a opona se nastevřela, letím jako střela. Do míst, kde se těla rozpustila, vše už bylo řečeno, já chci jen existovat. Obnažená duše, obsažená v suše nerušeným buketu a ustřelená někam do vesmíru. Páteř měří skutky, takže dudky ironie šikanují 106 mírů. Vychovaný koulem, jestli na to nemáš koule, radši nelez do revíru. Intelektuální battle začal, tak kolik se vyrojí, chci míru. Obnažená duše, obsažená v suše nerušeným buketu a ustřelená někam do vesmíru. Páteř měří skutky, takže dudky ironie šikanují 106 mírů. Vychovaný koulem, jestli na to nemáš koule, radši nelez do revíru. Intelektuální battle začal, tak kolik se vyrojí, chci míru. Tohle jsem si vysloveně užil.